dělá jako správně. To tomu já říkám, že to je. Já uvidím, co mám prostě nadefinované vstupy takhle. No, už to nevím, že chceš, tam si dáš prostě, tam si nedáš sedět na ruhu, ale si tam ahoj na zdar, jak si máš. Cokoliv. Ale zvenku to musí být krásně oblazen. A ten dovnitř, ten blok si můžeš třeba zaheknout. Takže to mi nepoleze, to je know-how. Uj. Můj nápad, tvoje vlastní síla osobní a zaheslo, že to ještě po protekci, já jdu vidět, to mě nepoleze.